čuráka. Tady máš třeba, já nevím, nebo slovně, tady můžeš, to znamená, že musíš během jedné minuty vysvětlit, aby ten druhý člověk řekl přesně soudní medicína. Bez toho, aniž by si použila kořen slova. Jo, a takhle jo. A domluvíme se, když má někdo pantomimu, jo, tady začne, tak takhle jedno slovo, dvě slova, jo? Ne, my to hrajeme tak, že na začátku řekneme u čehokoliv jedno nebo dvě slova. Ok, jména, tak já ukazuju. No, no, já taky to dělám. Jo, protože to je pantomima, takže se nebude mluvit, jo? Nový pravidla. Jedno, dvě. No a při malování třeba uděláš jednu, dvě čárky, víš co ne. Nebo to tečky, to má slovo, jo, no. Okay. Třeba namalovat hřebík do rakve. No, ono to je hodně, to bude.